Dobrý den, vy páni to jsem to zase poslal. No to je jedno. Budeme hrát Fortnite a bez kamoše. Nevím proč, ale nechtěl hrát hře Fortnite. A teďka si jdeme zahrát solo. My sami. Ano, nemám tady kamoše. Mám tady dva, ale ty nechtějí hrát. Tak jdeme si zahrát solo. Jdeme na to. Tak. Musíme teďka na chvilku čekat, protože bude to hodně dlouhý. Jestli to načte, víte. Ježiši, to hraješ na mobilu. A hraju to když tak na mobilu. Stáhl mi to kámoš. Tady je tutut. No to jsem nemyslel s urážkou, pardon. A zkusíme vyhrát celou hru. Nebo, no. Zkusíme to. Ano? A kdyby se vám to líbilo, dávejte follow a like. Ondro, jak jsme se přejmenovali? Já vám ukážu taneček, jo? Kdyby něco řekněte mě, jestli máme tady někde. Tak co nevyzkoušet, to neví, že jo? Kdybyste viděli týpka, tak mi to napište a prostě mi říkejte, já jsem taky motorní. A jdeme se někam kouknout, abychom tady nebyli jen tak. Sice to 2 kily je pro začátečníka, ale já nejsem začátník. Nebo jako hraju toho dříčka no, ale dal jsem dobrý kily, že jo?
se kouknu. Budou? Rádi by se Baví tě to, Míšo? Jo, a teďka jdeme nějak teďka jsme tady, takže je dobrý. Počkej, já jsem se tak trošku písničky zajímavý. No, koukám se. Tak kdyby ne, tak pojedeme. No, tak dáme se ještě ready up a zkusíme jako něco ještě udělat. Nevím, proč bude to střílí, ale je mi to jedno. A plaťte mu zdarmu, abych cípnul. No ale jinak, kdyby se vám nelíbilo, tak mi něco napište a kdyby se vám nelíbilo, tak zkusíme natočit z něčeho jiného, třeba ze zoologický. To už mám 17. No a tak. Takže vypadá to, že tuhle hru bychom mohli vyhrát. No ale jinak zkusíme ještě nějakou hru. A když tak mám 27. level. Jo, dobře. Pardon, tady řve tak hodně televize a já bych se mohl z toho zbláznit normálně. Pardon, že to říkám, ale... No, ale takový... My tady taky máme já tady mám dva kámoše, ale mě zase tady jednoho kámoše, no. Mám tady nebo nemám tady bratra, ale mám tady Ondru. Čau lidi. A mám tady Ráďu. Ahoj. A to je všechno. A jestli nevíte, jak se jmenuji, Míša Orolín. Tak, já si to označím. Asi bychom už mohli skákat, že ano? Ano, můžeme skákat. Takže, nevím, kam to úplně skáčeme, já jsem vybral nějaký náhodný místo. Je to mám za kamaráda. Tam tady má někdo vrtulník normálně. Co to je? Tak jdeme zabít toho týpka, který si nám semka vloupal. Budete vůbec někde? Kroky tady nejsou. Máme snipu. Tak se projedeme.
napište. A když jo, tak já si pak stáhnu na PlayStationu, můžeme si zahrát. Ale musíte vědět, jak se pak jmenujete. A napište mi to do komentářů, jak se jmenujete. A jinak teďka se jdeme kouknout, co je tady. Česká. Nice. Beru. Hele, jsem tady viděl nějaký kroky. No, mám si vzít to černý nebo to modrý? Napište do komentářů. A já se asi vezmu tu žlutou motorku a pojedeme. No, najdeme vůbec nějaký týpky, to nevím, fakt nevím, ale musíme nějaký najít. Hele, já. Ale tady jsou kroky, takže jdeme se kouknout, co má to zvednu na zadní. Se trošku porozhlídnout po týpcích. Chceš si to vystřelit? Ne? No nevím, jestli to Pardon, ale nevím, kdo mě zabil, ale jsem 39. Aha. Kamo, nevím. Ale kamo, já jsem ho fakt neviděl, ale asi tady někdo teammateoval, ale tohle to asi nebyl jeho teammate. Tak jdeme si dát další hru. To můžeš mít dlouhý, třeba 10 minut. 50. Takže lidi, doufám, že ho jako zabije ten týpek, protože já nechci, aby tenhle ten chcípnul, protože nás zabil, že jo? Ano, vy víte co? Pak si zahrajeme Lego Fortnite. Ježiš, lidi, já jsem umřel. No. Nic, no, tak to se prostě holt stane, no, někdy. No a já jsem byl dneska na turnaji, hráli jsme proti červeným dvakrát a teďka proti modrým jsme hráli dvakrát a to víte. Dochodíte na fotbal, řekněte mi, napište mi do komentářů, jestli dáváte nějaký góly. Já jsem dal za ten zápas jen jeden gól. A víte, no, tak tohle to je. Tak se chvíli zahrajeme. Budeme pušovat Forge. Co je? Tady tak můj kamarád. Co to je srdce? Já to asi líbím, protože já s ním hrát nechci, ale budeme pušovat. Jdeme na turnier, let's go! Kebabové. Dneska jim natřeme prdel. No, nevím. Tady zatím padám úplně kam do hajlu. Já si myslím, že to moje. Něco přes 11 minut. Kdybyste viděli to video, tak mi napište. Já jsem fakt plešný. Já tohle to dělám úplně poprvé a nevím, co s tím mám dělat. A s tímhle tím když tak poradím kámo.
Aha, to jsi můj týpek. Pardon, já jsem myslel, že to je nějaký jiný týpek, ale já jsem trošku zmaten. Občas jako trošku to dám, ale nedám to jinak, ale... Jo, tohleto nad tím, to je můj kámoš, sice ho neznám, ale tak co nevyzkoušíš, to je, že jo? Takže jdeme za nějakýma týpkama. Sice mám jednu zbraň, ale to je jedna. Které bychom mohli něco jiného udělat a mohli bychom sehnat nějaký zbraně, ale nevím, jestli tam vidím nějaký týpečky. Ať si nasednu do auta, kámo. But I'm pretty sure I'm the same. I know that you know I'm losing control. I'm ready to go. Just wanna... Co nám to stojí z toho padlo? No to moc dobrý, to nejsou zbraně, ale tak může to jít. To je dobrá. A kdyby jsem jako se splet, tak mi to Tady tohleto hraju druhý den a jako jsem docela zmaten, víte. No takže jdeme si tady otevřít. Tak jsem to vlíknu ten štípek, ne, takže no tak asi půjdu s ním se takhle rozvíjet. No. Tak tady si vezmeme tu. Ještě nějaký matrošku vezmeme. Tady nějaký zbraně nejsou. Co to je? Když to tady taky bude dělat. Ano, asi to mě musíte napsat vy. Tak jdeme někam se kouknout, za týpkama. A jinak mám 2 kily. Já můj kámoš Ráďa má dneska narozky. To máš někdy jinde, já nevím kde, ale to je jedno. No, to jsou nějaký výstřely. Budeme se do toho motat. Jsou to ještě někde ty výstřely? Tomhle zelený auto, teď se vezmeme dostat zelený auto. Stavím. Já nechci stavět, chci stavět. To je jedno. Počkej, musíme tam
kámoš tady potřebuje zapnout hotspot. Já z toho na chvilku budu muset vyskočit honem. Tak kámoš, ten si nějak motá, ten potřebuje